Jo, a vidíš to i u spoustu kluků, jak prostě dopadnou. Nemyslím to zle, nemyslím, ale říkám to tak, jak to je. Já jsem byl vyhozený tátou mým z republiky. Jo, takže já jsem najednou z toho byl takový úplně hotovej a nevěděl jsem vůbec, co mě čeká. Že? Tak jaký to je, když tě jako nikdo nezná takhle. Ty vole, co teď prostě, víš? A já říkám, ale my píšeme, říkám, mě nezajímá, co my. Teď jsi tady a teď to budeš dělat jako my. A mně to stačilo ve finále, pak jsem vlastně si tam udělal řidičák na nákladák a jezdil jsem normálně s nákladákem asi 13 tunovým po Calgary a všechno jsem voskoval. Víš, a já jsem třeba přišel na stane, začal jsem to voskovat a oni mě všichni jako nesnášeli. Teď to bude podjíždět, to má, vole, podjíždět, víš co, to prostě tak má být, ty máš v tom jet a vůbec nevědět, že jedeš, vole, v telu třeba nebo takhle. A tam, ale, tam se sjeli jako z Vancouveru lidi a tady to bylo jako dost lidí. Tenhle kluk tady má všechno, ale tenhle kluk tam dělá úplně všechno pro to, aby měl trošku. To je fakt hustý. Proto já se třeba hrozně směju, jak tady v dnešní době je hrozný takovej hit, jako... Bacha, co řekneš? To si vůbec nebudu dát bacha, to mi je úplně jedno. To je prostě ten zženštělá doba, prostě nejsou chlapy, mi přijde už kolikrát, víš? A tady někdo řekne, dneska mám nabitý den, musím 2 hodiny, dobrý, sorry, co řeknu, stříhat podcast, ale budíš, to je to, víš co? A pak řekne, dneska byl náročný den, jsem úplně vyřízený. Vyřízený znamená úplně silný. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska tady máme zase speciální hosta, jako každý host je speciální, tak dneska je to, nechci říct úplně jako bývalý skater, možná se sem tam ještě projede, ale je to vášnivý rybář, kulečníkový master, bývalý party boy a samozřejmě i otec a je to Marek Štefán. Čau. Čau Markus. Čau Kubo, čau Kubo. Přesně tak. Co, jak jsi se těšil? No, těšil jsem se, že jo, nebo jak jsem se těšil, že jo, vzal jsem tady kámoše nejlepšího svého prdělu a takový štít svůj si vzal. Přesně tak, abys nemohl být moc postrý. Dobře, já bych se nebyl. Jsem věděl, do čeho jdu samozřejmě. Já teda začnu. Začni. Protože je ráno. A já mám hlad. Tak jsem vám upek bábovku. Tyve, to si zabiják. Tak to děkujeme. Včera o půlnoci. Krása. 0:30. Tak já to... Jako na svatbě tu. Rozlousknu. Dobře. Tak si dejte. Snad bude dobrá. No ale to bude asi trochu drobit. Chceš, Kubo? Já to nedám. Chceš, Marku? Já jako nechci. Co Spielberg? Takže... A malej? Tak si bábovku? Jo. A jsme doma. Bude drobit. Máme nějaký talířek? Tady mu dám. Talířek. Má voní jako pěkně, hezky. Jako že poctivě, no. Díky. Připomíná mi to časy u babičky. Tak. Ty to víš jak kebab toho na tom. Orgasmus. Dobrá. Jo? Ty jsi nesnídal, vej, takže když jsi viděl, že Mára donesl bábovku, tak Márek jsi úplně... Márek mě vyslyšel. Ale teda jako já jsem na to myslel ráno, nevím, jak jsi to mohl vyslyšet už včera ve 12 večer. Že budu mít hlad ráno. Ne, protože to je podle mě první podcast, který máte dopoledne. My to máme vždycky takhle, jakože dopo, odpo. Fakt? Akorát jako to klame tím, že si u toho dáváme to pivko. No. To je právě to. Já jsem myslel, že vám sem každý nosí piva. Tady to, tak jsem říkal. Tohle je fakt super. Udělám bábovku. Takový. A je dobrá. Jo? Mám radost, díky. Dal jsi tam nějaký steroidy do toho, nebo? Co snídáš normálně? Bobule. Tive, a je to tady. To ne, no, jako já když se na tebe podívám, myslím hrozně jako... Díky. Jak vytesanej z kamene, prostě kulturista. Cvičíš? Cvičím, musím cvičit. Musím cvičit, protože před 2 rokama jsem se zranil na hokej. No 3 roky už to je vlastně. Jsem se zranil a musel jsem jít hned na operaci, kterou jsem ale já odložil, protože jsem nechtěl. Mm. Tak. A bylo to vlastně tak, že... Mě Fred trefil na rameno na hokej a on měl asi 120 kilo, že jo? Já měl 70 a trefil mě na rameno a mě skončilo rameno na hrudníku. Fakt jo. No. Spad jsem, to rameno se mi vrátilo, to je dobrý, ale ty máš vlastně, máš ramenní kloub a nad ramenem máš ještě... Klíček, ne? No, takovej ne klíček a tady ještě druhý kloub, který je spojený jako lopatky a klíční kosti. A vlastně tím impactem, tou kompresí, když to řeknu, tak ten kloub, tam je nějaký mezikloubní disk nebo co, jak se rozdrtil a ty úpony se urvaly. No já jsem přišel do Vinohradský, že jo, ještě v hokejovým a doktor mi říká, tak rentgen, udělal mi rentgen, tady já jsem přišel z rentgenu a on mi říká, tak mi dal kelímek s vodou, paralelně říká, nic s tím nemáš, jdi domů prostě. Máš to namožený. Tak, takže máš to namožený, přesně. Za 14 dní kontrola, přijdu za 14 dní, samozřejmě se nemohu hejbat,
Vyhrál. Vítěz, potáhl. Jo, jo. Přišel jsem na kontrolu, to samý, rameno bolí, ještě běžte domů, tady zase paraleny tohle tam. A já nemohl nic, jo. Já nemohl spát, já nemohl tady. To bylo v září. Já jsem se do prosince tahal s doktorama, ty mi vždycky říkali, to trvá, až jsem šel v prosinci k profíkovi, ten mě prohlíd a říká, okamžitě operace, a nebo, a já jsem nemohl v tu chvíli, protože práce, no, já jsem pracoval a tak dále. A nebo tady máš kartičku do fitka. A nebo tady máš kartičku do fitka, tak, no, tak ono to jako nešlo, jo, tam šlo prostě o to, že já jsem třeba začal dělat nějaký kliky nebo doma cvičit, a víš, takový ty jako se svojí váhou, ale já jsem dal třeba 3 kliky a to bylo normálně, mě tomu křupalo, jak když řadíš bez spojky v autě, jako to bylo hrozný. No, tak jsem začal dělat kliky a víc a víc a víc a víc a najednou vlastně, jak se začal obrůstat trošku svalovou hmotou, tak ty svaly to podrží a najednou a už dobrý. No. Takže to nebylo to, že bych jako se začal tady. Jasný, no. Jako tohle víš? Znám, no. Ramínko znám, taky jsem ho musel. Cvičení jako... znáš taky? Hele, to je těžký teď, no, to jako si vždycky každou neděli večer si řeknu, hele, tak od zítra. Jo. Pak jsem v kanclu, zalezu si do relax do zóny a tam udělám prostě 5 kliků, říkám dobrý, dám si plank a tohle. No a pak nějak na to zapomenu zase do neděle, ty vole. A zase v neděli si říkám, měl bych zítra začít. A takhle si to říkám už jako fakt dlouho. Já nevydržím, no. Prostě. Já jsem si dal takovej gol, že od 1. ledna dělám 200 kliků denně. Denně? Každý den. Měl jsem teda 3 týdny jako pauzu během celý té doby, jako jo, že to není každý den, ale hele, plus minus. 200, a jako, není to už jako kontraproduktivní, nebo jako 200, není to moc? No to, tak víš co, to není to, že si lehneš na zem a uděláš 200 kliků najednou, to vůbec chápu, není. To chápu, jo, ale takže ty 10x denně si uděláš 20 třeba. Jo. Většinou udělám třeba 4x50. Takhle, teď už, jako jo, že, ale já díky tomu já můžu si hrát s malým, to je pro mě důležité, já jsem mohl zvedat malýho, tady to pro mě bylo důležité. A hlavně vypadáš dobře. Tak jako, můžu ti to věřit? No, mě to věř, ale ty taky to člověk, já ne, ale taky člověk jako, no co se týče po fyzické stránce, tak jsem teda jako teďko docela nic moc. Zhubnul jsi. Trochu. Ale to jenom díky tomu, že každý den jím jednu polívku od, jakoby na oběd. A to je taky špatně, kamaráde. Ne, jako, nemyslím tím, že jedno jídlo, ale jeden druh oběda jim. Furt stejně. To furt? No. Ale to už jíš rok a půl. Tak. Ne, rok. To je ta vietnamská. No. A to už jsem říkal, ale jako teď vůbec nevím, kde jsme to skončili. Že vypadám skvěle. Jo. Tak, ale to by mě zajímalo, jestli to každý tvrdí, já cvičím proto, abych se cítil dobře, nebo tohle to, jo. Ale prostě taky je to o to, aby si připadal dobře, že vypadá to dobře, že jo. Jakoby, samozřejmě to má tady ten pak si vezmeš takovýhle jako úplně volný tričko, že jo, aby to nebylo vidět. Tak. Ono bylo volný tenkrát. Jo, to si ale začal si cvičit. Začal jsem cvičit a nějak se zmenšil. Pracky se napoukly ty. To je jasný, samozřejmě člověk se... To k tomu zhledu, no, tak samozřejmě cítí se líp, než když to je daný, že jo. Ale já cvičím hlavně, abych prostě kvůli tomu zranil, protože vím, že kdybych přestal, tak jsem zase zpátky, kde jsem byl. A byla docela dlouhá cesta k tomu, aby mě to přestalo bolet. A já o tom dneska nevím, zaplať vám. Že to máš obalený svalstvem a to je jasný, no, to je koleno, no, ale koleno ne, to se neobalí svalstvem, no, tam se úplně, jenom tam je tak, blbý, no. Tam je to blbý, no, tam spíš okolice. Ale rameno je krásně obalený, to prostě stačí ty kliky, já jsem tenkrát taky tak, jako dělal kliky. A všechno to, všechno s vlastní váhou, jako kalisteniky. Takže nezvedáš činky, jo? Ne. Nechodíš do posilky? Ne. Všechno s vlastní, ne. Fitko, mě to nebaví. Ta kultura, jako by tam. No, mě to prostě, víš, a dneska je to taky tam. Ty to vidíš, tady ten Instagram celý, to je plný toho. Víš to, ale ne, to máš jako mi přijde se vším, víš. Kdysi ty fitkaři nebo bodybuildeři to prostě, takhle, oni to jsou ve finále jaký ty chemický závody, jo, ty kluci, co si budeme povídat. Tam přijdeš, tady vole, všude, beďary všude, jo, to je nářez docela. A počkej, ty jsi tam byl na nějaký soutěži? Ne. Já jsem tenkrát měl nějaký, ale tenkrát, jestli si pamatujete, jak on se jmenoval, chlapec, jak se jmenoval men. Nevím, ale skejtoval a pak začal dělat vlastně cvičit. No, a on potom začal spírat a to, a já jsem vlastně, to je třeba 10 let zpátky, kdy jsem tu kalisteniku dělal furt a on mi říká, že si chce, že mě bude trénovat a tady to. A to teda jsme chodili do fitka a trénoval, to bylo super jako. A on mi jednoho dne říká, jestli nechci jít na nějaký závody. A já tak jako nad tím přemýšlím a říkám si, tyve, abych tady... Ano, to je docela nářez, jo, protože to není, ty musíš fakt trénink, já nevím, 2x denně, tohle jíst správně, teď jako to lezlo do peněz a hlavně časově. A musíš tomu obětovat úplně všechno.
A můžu se zeptat? No. Musíš se potom jako namazat tím samoopalovákem, musíš ty tanga? No, tanga ne, že jo, tam máš vlastně, ono to je nějak... Ale oni jak mají přesně... ty prdele, víš, a to tak to vypadá, jak ne, ale to se bavíš, to je něco jiného, protože máš a? Fyziky nějak a jako a ty matematiky. Druhý... Že Matfis, festival Matfisu. Ne, jako Men Physics se to jmenuje. Takže Menza tam je, dobře. No a to jsou jako, víte, jako hubený kluci, když to řeknu jako já. A pak máš takový ty gorily, vlašský voříšky. Prostě, nadspaný. No, nadspaný a ty mají ty tangáče, že jo. Takže to, jo, takhle. No. Takže ty a tady ty mají normálně to, že jo, normálně kráťa se jako plavky. Takže ty jsi byl fyzik. No já jsem nebyl nikdy, on chtěl, abych byl a právě mi říká potom, a to musíš tam střelit, vole, růsťák, ta testák a tohle. Počkej, a takže fyzik jsou ty lískohořiškový? Ne, fyzik jsou právě ty hubenější, přírodní. Takový ty no. Přírodní, tak oni nejsou přírodní ani jeden z nich. Tady je jenom rozdíl, že oni mají tanga a ty druhý mají kraťasy. Jak tady potopil celou tu scénu kulturistickou. Potopil, jako by to styl života. Líbí, jak vlastně jako v úvozovkách skateovýho, převážně se tady motáme kolem skateu, jsme se dostali do fitness, no, kulturistiky, tak třeba ty jo, rozjedeme úplně nový směr. Jako. No. Jako, že by ne. Kuba začal cvičit? Ne, ale já bych rozhodně chtěl být ten lísko oříškáč, že jo? ty seš, ale než ho rozlouskneš. No. To je ono. Já jsem ten velký ořech, ty vole. No ale vy jste takhle teda do toho skočili rovnou k tomu cvičení, což je prostě věc, která s tebou je nějakým způsobem prostě jako spojená, protože než bychom se nějak viděli za poslední dobu jako osobně, nebo byli bychom jako v kontaktu, ale na sociálních sítích jsem tě jako viděl, tak jsem viděl, že takhle co to tam prostě jako je. Ale pojďme se trošku jako v čase vrátit, ať se trošičku i dotkneme toho skateboardingu. Jasně. A možná, protože na nás koukají lidi, kteří asi tě znají, ale možná je mezi nima někdo, kdo vůbec neví, kdo jako Marek Štefan je, proč ho tady máme, když se teďka tady vlastně bavíme o kulturistice a o valašských ořeších. Takže možná se pojďme vrátit takhle úplně nějak na začátek, protože a nezajímá mě úplně, jak jsi začal skateovat a tak dále, ale spíš já si vás dva jakoby pamatuju z té doby Agri jedničky. Video Lukáše Náhlíka, ty jsi tam měl part. Ty jste měl v montáž nějaký triky, byli jste ve Strašnicích, měl se vás spojený s těma Strašnicema. Tady se vy dva vrátíte tady do té doby. Doba prostě Agri jedničky, tak X-ray, já prostě řeknu, takovýhle tak punk. Já ti jako řeknu jednu věc, kterou třeba Kuba ani neví. Jako. Vlastně já, než jsem se seznámil s Kubou, to byla taková ta, jako, když to řeknu, ten vrchol tvý kariéry. Tak Kuba byl, to si prostě přišel do Strašnic. A na Kubu si koukal jako na profíka, že jo. Tam prostě, já byl na to, ale víš, jak to je, někdo prostě na Stalinu přijel Horv, tak všichni koukli na Horva. Víš, jak to myslím, tady to, tam bylo jako spoustu jiných superskejťáků, že jo, jako na tu dobu. Tady máš džusík, pardon. A v těch Strašnicích byl prostě Kuba, že jo. A já jsem vždycky tam přijel, ano, já jsem na tebe koukal, nečervenej se, ty vole. Já jsem na tebe vždycky koukal, jak to, že jsem super, říkal, ty vole, to je on, tady to. No a, ale to byly jako úplný začátky, protože když se vlastně postavili Strašnice, tak já jsem skejtoval chvilinku, že? Já jsem skejtoval třeba 2 roky a člověk toho ještě moc neuměl, že? A Kuba tam lítá, vole, z telstopu z pátýho do bazénu, prostě, víš. Pardon, samý, jako, prosím pěkně. No. Tam tak se na to pomělo jakoby plážovej míč. Super. Takže já jsem jako na Kubu koukal takovej, to byl jako místní profík, že jo, na tu dobu. Takže ono docela trvalo, nebo tam je jaková doba, kdy my dva jsme se začali bavit a ani já nevím kdy, abych ti pravdu upřímně. No, já si vůbec nespomínám. Možná to bylo právě po tom, co člověk začal jako jezdit závody nějakým způsobem, no, že jasný, tam pak byl nějaký ten snowboardel, nebo co to bylo za ty, nebo démoni už ty byly později, ale ty první byly Quicksilvery nějaký. No, nějaký ty snowboardely, pak Quicksilvery. No, něco takového a to vlastně pak už člověk začal jezdit závody, že jo, začal se vídat tady se všema vlastně, ať to bylo z jakéhokoliv města, jak tenkrát to tak bylo, že jo, nebyly sociální sítě tohle, tak se někam přijel tady Arnoš Ceral, prostě víš co, Slováci přijeli a tak dále. No. Samý my si kum povídáme, jo, tak vydrž chvilinku.
Takže tak, takže tam byla taková docela jako dlouhá cesta, než my dva jsme se jako seznámili. Jo. Takže no. To, co ty mluvíš, že já a Kuba, třeba i brácha tvůj, že jo, a vlastně celá ta partička tady strašnická, tak to bylo docela dlouho, než já jsem se nějakým způsobem adaptoval. A tam vlastně byla ještě předtím, já trošku vařím z vody, jo, nebo jak to říkám, to tak hezký, si člověk vzpomíná, protože říkám, já už neskejtuju, jak jsi zmínil, nějaký lidi mě třeba vůbec nezajímá nějakýho, já teďkom fakt budu vařit z vody a možná se vždycky budu vracet jako v tom tématu. Můžu ti teda jenom, povědět. Když vaříš vody, tak já ti tam přisypu aspoň sůl. Nebyl jsi tak trochu Ali Bulala dřív? Kámo, tak na tohle jsem čekal, že někdo narazí. Protože já, co si tě pamatuju z minulosti, tak si vůbec nepamatuju nějaký, jako, že jsme ve Strašnicích fel nebo tohle. Já si pamatuju, že jsi byl jako Ali Bulala. Takový jako hodně energický skejťák, úplně tohle to. A pak to nějak jako odešlo a najednou si byl Marek Štefan. Já ti řeknu totiž jednu věc. Tady to, ty si vlastně, když já jsem byl, když já jsem, takhle. Videoflip, sorry, že jo. Salabanci, Artosari, všichni jeli tady to. To viděla druhý den, se zprobudil jako Arto nebo Ali. Přesně tak, přesně tak. A prostě mě se líbil Bolala, že jo. Ty jsi vybral toho nejlepšího. Já nosil kravatu místo pásku, klobouk. Jo. Tak je. Pusť mu tam profil Ali Bulala, já podle mě už neřekne ani slovo. Takže já jsem nosil kravatu místo pásku, klobouky, ty jsem jezdil na Florenci, byl veliký sekáč, jo, tam si nakoupil, tam to bylo na váhu. Takže tam jsou prostě 35 korun kilo v oblečení. A oblečil ses na rok, ty. No jasně, a tam kolikrát jsem šel třeba kaloty, volkom, a to vlastně bylo úplně jedno. Ale co chci říct, když všichni nosili široký kaloty, tak já byl Bulala. A když všichni začali nosit úzký kaloty, tak já je měl široký. Já jsem vždycky se snažil být takový ten druhý. No a to z toho vlastně, táta ten z toho byl úplně vyřízený, protože já měl tenkrát třeba 4 XL snowboardový kaloty ve 35 stupních v létě. Jako. A který jsem třeba 3 týdny nevypral. Libuji. Prostě do školy se skýte. No a přesně, a to bylo strašně. To už jsem potom jako, i já, když pak jsem zase šel do těch úzkých kalů, jak jsem si říkal, tyhle, tak tady to už je, to jsi možná přehnal, kámo. Víš, a to se to neřešilo, ta moda, jako, ale to bylo až jako nechutný. A právě teda, když říkáš tohleto, tak si vlastně měl i nabarvený vlasy na černo, ne? Protože si nějak pamatuju, že jsi... Jo, tak to byly takový... To jsme měli vlastně na černo, to byly takový sázky ze základky tenkrát, protože já jsem třeba hrál florbal ještě a tam si pamatuju, že když vyhrajem nějaký to mistrovství Prahy ve florbale, takže se obarvíme vlastně na černo a tohle, tak jsem si obarvil vlastně na černo. Hlavně já jsem měl dlouhý vlasy, že jo, jako po ramena úplně. A to taky byla docela story, tyjo. Tenkrát, já jsem třeba přišel domů a měl jsem půlku hlavy růžový a půlku jako modrý, víš co, a táta na mě kouká, říká, ty jsi úplný blázen. No tak jsem to nosil ke 14 dní a pak jsem najednou třeba vzal strojek a zink a celu. Tak ještě, že ho nezal tvůj táta hned ten večer, jako to jsem taky zažil. No to se mu divím, že to neudělal hned. Dobře, tak a takže tohleto období toho Bulály prostě bylo v těch Strašnicích, nebo? To byly, ještě nějaký závody si tak jezdila tak, viď? Jako Bulala. Ještě jednou? I závody si jezdil jako Bulala ještě. Jo, ale ne moc. Jako. Toto nebylo úplně dlouhý období, to spíš bylo, víš co to bylo, to si možná pamatuješ, protože to bylo tak extravagantní na tu dobu, že vlastně byl jenom Ali Bulala jediný, kdo jezdil v klobouku, pankáč jako blázen, tady to. Jako ale pak se s těma pankáčema nějak roztrhl pytel, ne? Mi přišlo po tady tom No to videu. Bylo ono, ale to máš vždycky, mně přišlo, že vždycky přišla éra něčeho. Tak já ti jako řeknu, dneska přišla éra vole, laku na vlasy, když si vzpomeň. Kufr, pamatuj to. Tak to mě minulo. No tak počkej, vole, a všichni chodili na Stalina a měli takhle, vole, rozsuchaný vlasy jednu dobu. Víš co? No jasně, to prostě tady to bylo. Jako lakovaný vlastně. Já nevím, jestli za každý kůl byl si tak rozsukaný, pak vlik šiltovky do zádu, rovní šiltovky, dneska jsou široký kaloty, koukají ti kotníky, prostě víš co, takovýhle. No, vždycky každá doba měla jako něco. A já jsem se snažil vždycky jak jako proti proudu, mě to prostě nebavilo být takovej tucťáček, no. Což bylo i v tom skateboardingu. Všichni měli dobře jezdit, tam je to moc nešlo. Šel jsem proti proudu. Ale kecáš blbosti, ty jsi jezdil fakt dobře. Tyve, tak tady to, kamaráde. To bych taky probral, jako ty tvoje vara, takovýhle var. Ono toho právě mě přijde, že toho právě moc to už nebylo. Ale jako hodně přeskakuješ potom jako dál. No, se asi dostaneme. Takže jako Bulala asi... Jako Bulala, ale to byly, říkám, to byly takový, to mi bylo třeba 17. To jsem jezdil 3 roky, já jsem vlastně začal v 15. Takhle. Kdybych se měl úplně vrátit, pardon, co pak? Jak jsi to
No teďko určitě nebudu přijíždět. Já nemůžu Samulko teďko. Tak krom toho všeho, v čem jsi v životě byl úspěšný, jsi i jako docela dobrý otec. Takový jako... Teď, když odbočím, musíš být, to není jenom být otcem, já ti říkám, to je můj nejlepší kámoš a to je, víš co, a teď už je ve věku, kdy spolu fakt zažíváme jako příběh, víš, že už to není takový, když jdeš, přebalíš, ty to samo dobře víš, ne. Že ho malá křičí tohle tamhle, počkej, že bude 3-4, teď mu bude 5 za chvilinku Samulovi, takže už se těším, až... A co nějaký skejtík? Teď jsme se měli. A já jsem mu říkal, že jdem do podcastu. A že tam jsou kluci od skejťáku a ptal se mi, co tam budu říkat a tak. A řekl mi, že bych chtěl začít skejtovat. Takže... Ale on jenom chytrý po tobě, protože... No. Jako na rovinu, co se týče nějak takhle prcek a skejt, jak to říct, no. Ono, když dneska vidíš, co to obnáší, jako ten skate, ty 14-letý kluci, co vyhrávají, jako tady Street League, že jo, tady ten Číňan nebo Japonec, nebo já nevím, kdo to je. No, to není skateboarding už podle mě, to je prostě atletika vrcholová nějaká. Ale samozřejmě tím nechci říct, protože můj názor takový, on když začne skateovat, tak bude hrozně těžký díky sociálním sítím a všeho. Nějakým způsobem mu naznačit, že ten skate nemusí být vyložený jenom o závodech, aby profi. Jo, takže on uvidí na videích, jak kluci dělají flip from Lena, big spin tady z 20, dneska 15-letý kluci. No jasně. A logicky budeš chtít dělat to samý, že jo? To je, budeš hrát fotbal, uvidíš Ronalda, tak chceš dávat gol. To je, takže to je... No. Já vím, no. Tak se musíš snažit trošku, jo? V tomhle je ta doba těžká. No, v tomhle je ta doba prostě jako... těžká, že ty děti prostě si myslím spíš budou jako přemotivovaný a zklamaný časem, než aby si řekli, já si jdu zaskejtovat a dneska jsem si vlastně super zaskejtoval s kámošem a to, co jsme měli my. Jasně, jako, no. Jo. Ale furt chtěl být člověk dobrý. Nebyly tam potřeba žádného výkonu prostě, no. Jakoby žádného srovnávání tak. Se jako maximálně s kámošem. Jako a... když třeba srovnám skateboarding můj a třeba Kuby, to je úplně úžasný příklad. Já jsem skejtoval nějak, jak říkáš, Vára, Hadry, tohle tam. Ale pak přijel Kuba, začal skejtovat na zemi a mě padala brada, víš co? No jasně. No. Člověk prostě přijel na Stalina tady, zahrál si, jo, skate. Na zmetka. Game of skate, chci říct to, že jo. A pak přijel tady Kuba, tyho, z Horní Dolní, víš co? A začal tam prostě VAR 5-4, Switch VAR a tohle. Na to koukáš, říká si, víš, tady ty Switch, Hadry, Front, no, já si to všechno pamatuju, kamaráde. No. A říkáš si úplně, tak to je, víš, a dneska si ty děcka pustí YouTube nebo Instač no. A vidějí tam prostě blenost. A ty víc, ale já ti třeba, ty konec si třeba ještě říkal, možná se někdy projede, jako... Já nevím, jestli to máte vy, nebo vy asi jako furt skateujete. Mimochodem, udělal jsi ten trik. Udělal, no. K tomu bych se pak ještě vrátil. A dal jsi mu tu dvojku. No na to nakonec ona to nakonec nebyla dvojka od Kuby, protože ono v tom úryvku jenom bylo tohleto, ale pak jsme se o tom bavili dál. Já jdu pryč, ne? A domluvili jsme se, že vlastně jak tady byl Kuba, Tráva a Martin, takže každý vlastně jako dá liter. Takže to není o tom, že to bylo jenom na Kubovi. A dal jsi to? Dal jsem to, no. Dal to. A já očekávám, že mě tady Kuba taky vyzve, abych měl motivaci něco sám. No udělat 10 kliků v neděli. To udělám, za liter dělej. Tak jako jsi, ale ne, tak tohle nějaký, je ekvivalent. Nějaký trik z říše normálních smrtelníků, nebo něco, co jsem dřív udělal prostě. A já jsem ti psal ten Becknows Grnohel. No tak počkej, tak já ti vymyslím. Becknows Grnohel? No. Jo, to mě já jsem to nepřečet asi. No, to mě... Tyhle to mě neudělám nikdy. No ale tak dobře, a to samý podmínky, jo, když... Tak do konce června. Co je za měsíc? No červený, začátek června. Dobře, do konce června. Becknows Grnohel. Ty vole. No tak jo, stejný podmínky. Liter. Dobře. A samozřejmě chci ho i od Trávy a od Mjorka, který tady jsou. Tak jo, no, to beru. No, mám co dělat teda, já myslím, že vymyslíš něco normálního. A jako, tak Becknows Grnohel to jde furt. To dáš to tam. Víš, ano, nevrší, že to, takový... má, to je, jak to má člověk v hlavě. Já jsem se třeba šel projet. To je ono. Ale víš co, já budu mít největší problém s tím natočit to. Ty mi řekni, bydlíme od sebe, ty tam. No tak jo. Já jsem taky... Jak natočit to, když dneska máš iPhone, dneska nemusíš volat Čihákovi, Chvátovi, no, podívat na to, ale... tam položíš. Tady to dělal... si to položím a budu 12 hodin, no to asi ne, ale prostě budu jako mít... Tady to dělal Pavlačič už, víš co, v době, vole, tady všichni... A teď to dělal Kuba v době, ty jo, 2003, proto to říkám, protože to udělal. Jo, myslím ten trik, jo, to natáčení, já myslím to natáčení. Jo, takhle, tak to pak jo. Hej, to je tak dobrá bábovka, chlapče. Je jo. Škoda, že jsi mi k tomu nenamíchal kakajíčko, to by bylo úplně dokonalé. Já jsem chtěl do nich kafe.
Ale to si mohl. Tamhle je kávovar. Tamhle je kávovar. Hele, a co si teda vlastně chtěl říct s tím, jestli to máme nějak stejně? Jestli se jdeš někdy projet, jsi chtěl říct? Jo, takhle. Jednou za 100 let. To jsem chtěl říct. Když jako jsem se byl naposledy projet, tak tam je nejhorší, že vlastně ty máš furt v hlavě ty triky. Který jsi uměl naposled prostě. Takže já přijel na Stalina, říkám si, tyhle trojka, frontal cake prostě, víš co, jedeš frontal 2.7, úplně jedeš, tady sudám prostě, já nevím, nohra. A to probíhalo jenom v té hlavě furt. No, jako skutek byl ten, že jsem přijel na Stalina, vyšel jsem schody, skočil jsem na skate a dojel jsem tím druhým devítkám. Tak jsem se štěstkrát podrbal na hlavě, říkám, tady bych udělal, tady jsem kdysi dělal, že jo, tady to. Pak jsem si sedl, že jo, říkal, mě bolej nohy, jak jsem pušoval z Letenského náměstí, víš, tady to. Takže skutek utek, no, jako. Ale věřím tomu, že jako a nebo ale nic, nebo vy přijete s nějakou sázkou, že zase musím něco dnit. Něco normálního, lidského. Kuba mi dal taky jako lidskost. Já myslím, že mi řekne dobře, jako tak udělej. Já hlavně nemám skýt, ale minus 18. To se ženu dneska a udělám to za 3 dny, co chceš. Dobře, tak dáme. Nám se z toho stává challengeový podcast. No, kde byla? Kde to bylo dobrý, kdokoliv tady bude jak challenge. Bude nějaký. No, když no, jste minule ve Switch Off vlastně rozjeli obecnou pro lidi, že jste vymysleli front kick Switch Nose Willy. Mjork pro někoho, a že neviděl v České republice. Teď to řekl, já úplně zarazil, jako jak se to dělá, už vím. Dělá se to blbě. Dělá se to blbě. A že to neviděl u někoho v České republice, takže to dal jako pro celou českou scénu, že tohle to chce vidět. Jo, takhle, a kdo to jako, že to natočí, postne, tak bude mít respekt. Tak tohle tam. No hele, co bychom vymysleli tady Marečkovi, ale tak ty si dělal hodně ten var nebo hard, že jo? Nebudu ti říkat, tak abys udělal něco ze schodu, to už jako v důchodovém věku nejde. A nebo nějaký jo, jako half cup nosil, bigger spin, něco hell, ty jsi dělal nebo bigger hell? No já jsem vlastně dělal ten half cup nosil, bigger spin, to jak si dělal ty. A dělal jsem i, já jsem to stela. Že jsem dělal frontal jako bigger spin 2.7. Mm-hmm. To bylo těžký. Jako to, dozadu, teda jako no, front jako spinu. To jsi udělal takovýho jako. No, to mám i, to je snad na YouTube někde dokonce. I tam jako front tail? No front tail. Bigger spin. A ty se otočil kolikrát těle? Jakoby 2.7. Jakoby 2.7 a skate ještě jednou. Skate ještě jednou s tebou. Jo. To je těžší, to je těžší než ten half vlastně cup. Ten half cup je potom směru, tak je tam táhne. No, je to prostě. Z toho frontela tam je to to, no. Tam, a to jsem udělal několik. Tak jo, příteli, chceš to vyzvat? Že bychom ti to zadali jako úkol? Do konce měsíce. Budeme chodit skateovat spolu? Jako ten frontal to, jo. No to 2.7 bigger. To je blbost, ne asi. No to musí být trošku baletka, se ti zamotá hlava, chlapče. To je jako hodně. Tak to bylo asi jako, to ale patří do té kategorie triků, jako který i v té době byl jako úplně jako tak teď to bude pro tebe jako mnohem těžší. Pro mě bude takhle těžký namontovat skate správně. Ne, třeba udělat var 5 jako ze země? Ne. Na trojce, vyškrábeš se tam. Vím, že z Bangu je to lehčí. Ty jsi úplně blázené. Jako teď? No, ne. Čel? Ale ne, já jsem byl skateparkový, já jsem tady to neuměl. Jako řeknu, jsou triky, co jdou udělat jenom přijel, to. Já jsem prostě přijel na Stalina a to je přesně ten příklad třeba Kuba, víš co. Ten přijel, ten měl doma bedínku, že jo, v Lunch Crowně nebo kde jsi to bydlel. To jsem si asi pamatuju ty videa, kam to bylo. To se sekalo na to pomalu, nešel ani koukat. A on, víš, to asi, ale protože my dva jsme strávili asi 14 dní, nebo jak dlouho to bylo, nebo týden. Na Suburkách. U Michala Coufala. Ne. Jo. Ale to bylo. Coufal. No vidíš, Coufal, toho jsem tak viděl včera na Instagramu. By the way, já jsem si založil Instagram, jo, ve 40. Hrozná pecka. 666, buď dobrý, 666. Jo, určitě to jsem viděl. Protože já jsem nám zadal normálně něco, on mi napsal, že to nejde. Říkám, tyhle, tak co? Jsem to furt zkoušel a vylezlo mi z toho tohle. Víš, jak furt generuješ ty kódy, tak mě vyšlo 666, buď dobrý, 666. No ale Coufal, že jo, ten žije někde. On je na Bali. Na Bali, ne? A viděl jsem Romana Špachtli, ty vaše špačka. Rodím jak tam špalek, s ním skateuje, říkám. Nebo říkám, počkej, na Bali, jo. No, jak ty může mít jako špaček úplně dvojníka někde na Bali, víš co? A pak jsem teda napsal, to je Roman Špaček. A on mi říkal, jo, říkám, to je, co tam dělám? Já bych nikdy nespojil ty dva lidi. Jo, ale Roman jo? Byl třeba největší skryťák. Jako, on je jako super skryťák. Já jsem nevěděl, samozřejmě, já jako nevím, jak skrytuje, nebo jestli furt skrytuje, nebo jaká, ale vždycky, tenkrát vlastně. Teď jeho profily, že jo? No, v té době 3D kytary to bylo to, že ty jsi ho vlastně pomalu jako neviděl úplně skrytovat, když to řeknu.
že by hrotil. Hmm. A pak mu vyšel profil a normálně ti spadla brada. Jako. Na tu dobu. Na railu, flip do všeho. No on dělal flip from blina, na bedni. Hmm. Tady to, že jo, takový. Jo, Roman Špaček jako je... On vlastně měl taky na Egri jedničce profil, ty jsi měl na Egri. A on měl na té dvojce, ne? On měl i na dvojce. To ono. Ale hlavně skateuje do teďka, že jo? To je hustý, že jako aktivní skater do teďka. My, co jsme to dávno zabalili vlastně. Jako, já to zabalil jako relativně brzo, no. To je, to a ještě když jsme teda u toho, když jsi zmínil tu 3D kytaru, vzpomeneš si, kdy my dva jsme se poprý viděli, když jsme se seznámili? Tyve, my dva. Nevím určitě, se za mnou přišel, jestli se ti podepíšu někam nebo... Ty jo, nejseš jako daleko od pravdy. Vykecej, já si dám tady... Na ty kulturistický plaveč. No. Není to o tom, že bych já přišel za tebou. Ty ale přišel ty za mnou. Ty jsi přišel za mnou. Ale pozor, byli jsme na Stalinu, protože jsme s klukama fakt? Od nás, přijeli v létě sem na Stalina. To bylo někdy prostě rok 2006, tak nějak. Pravěk, ty vole. A já jsem ti nějak lichotil, ne? Ne. A ty jsi byl na Stalinu a my úplně, ty vole, Marek Štefan je tady, ty vole. A ty vůbec nevyskočil, to nevyskočí na trojku v kinu. Ne, Štefan, oni na tohle plánu, protože, já kruky na trojce, protože jsme znali Egri jedničku, no, protože no. Mi to poslal Míra Kvapil, normálně DVDčko, nekeci. Poslal poštou zabublinkovaný, ty, aby se s tím něco nestalo. To mělo styl. No, to bylo, že černobílý intro, ty ty jsi jel na černá a bílá je 8 kroků tam, a 8 zpět. Jo, na vlastně byl vždycky ty zvláštní selekci, ty vole. No, ale každopádně teda byli jsme na tom Stalinu a teď tam byl, my ty vole, Maroš Štefan je tady. A přijel za náma, máte zapalováč. Takhle to cíle, že jo, ale bulala prostě. Jo, a tak mi úplně... Ty toho, jsi byl na tom videu, Egri jednička a tam jako 3D kytara, že jo, a to, a ty 3D kytara, ale to si ještě hrajou, jo. Fakt jo, to jsem mi neřekl. Jo, 3D kytara, oni se na to ještě hrajou. Vidíš, jak ti to stoupne do hlavy, jaký no prostě blbčovi dokáže být. Přitom ta 3D kytara, jako když se na to pojáš dneska, tak to normálně Mirek to byl šikový, my jsme si kreslili trička, nebo on respektuje, to fakt jako, to bylo dobrý, to byla dobrá partička, že jo, to jako bylo... To bylo super. Jako. No, ale pak bylo teda x let později, když už jsem se teda nějak jako taky dostával víc a víc jako do té scény, ze které teda Kuba postupně odcházel. Naposledy vlastně jako jsem si četl jenom rozhovor v Bordu, kde jsem se dotěděl, že jezdil na kole po Smíchově. Aby koleno rozli... se hodně věnoval tomu zranění toho kolena. Takže to bylo taky nezáživný. Fotky stály za hovno, ale to bylo čistě tenkrát, protože jsem chtěl mít profil, že jsem měl placený fotky. Jo, a měl strašně drop, že jo, na titulce. No, takže prostě jako jsem měl na kvantitu, nejel jsem na kvalitu, potřeboval jsem prostě za to dostat prachy a co si kdo myslí, mi jedno. Pak jsem právě potkal třeba Ondru Loučíma na nějakém baru někde, on, ty vole, co to bylo? A já jsem si říkal, že by se mu to tak líbilo, on, ty a takovýhle triky, a úplně nelíbilo si to, no ty vole, to bylo úplně traplý, říkám, to je asi fakt, no. No. Co mi tam přistálo za hmyz? Nevím, nějaký. Nebyla to ta babovka? Ne. No, takže vlastně tak v téhle době, když jsme se nějak začali víc a víc potkávat právě na těch závodech, víc jsem jezdil do Prahy, tak vlastně já díky tobě jsem měl i dva sponzory. To je pravda. Head and shoulders. Ne, díky mě, no, nechci, aby to vyznělo, ale jako pravda, že jsem se zmínil. Tenkrát to byl takový ty I like skateboard. Co? I like, ale ještě to každý hejtoval hrozně, ale ty skatey byly super. Mě strašně vyhovovali. Já jsem se na tom strašně dobře jezdil. A už nevím, jak se jmenoval ten kluk. Mám ho na Facebooku. Furt. Jo? Jo, sorry. Ale to si fakt nespomenu. Ale ten mi dával skateů, že to jsem chtěl, cokoliv jsem chtěl, jak jsem přišel, mi dal vždycky balík skateů. A to byl jako kluk, co si vyráběl své skatey? No, já nevím, jak nevím, kdo to vyráběl, ale bylo to jakože česká značka a vlastně byl jsi tam ty, byl jsem tam já, byl tam ze Zruči nad Sázavou, teď si nespomenu na jméno, to je jedno, ale i Sádra za to jezdil. Ne. Jo. Kdo tam byl? Sádra za to jezdil taky. Sádra byl sponzorovaný skater. Chvilku tam byl. Jako nic proti Sádrošovi, ale já ho neznám vůbec, jako nebo nevybavuji si žádný jeho skateový úspěch, krom toho, že se z té prdele přestěhoval na Stalina. Jako. To je jeho nejlepší skateový počin, co kdy udělal. Sádra. No. No, takže, ale že byl sponzorovaný, to je hustý. Ale on měl i jako Einu a to, jak přes Koudelu, si tak myslím, že to klobou dolů, Sádro. No, takže ale byl právě i v iLike, ale iLike to je jako jedna značka, jeden sponzor, ale hlavně vlastně potom, když jsem začal jezdit za Soho Wheels, co měl Komárek.
Soho. Tak, to bylo hodně rodinný. Jako. To jako, ale to bylo super. Ale to bylo super, ten to jako prostě bylo... dal kolečka a hlavně s ním byl podcast, já nevím, jestli to bylo tady nebo u klubu. U klubu. U klubu. A ten přesně říkal, jak vlastně jako, to neměl vůbec jak výdělek a když to jako vidíš dneska, že prostě si dá tu práci, design, nechat si poslat kolečka, vzorky, tohle, zaplatí to a vlastně neví, jestli to prodá nebo ne. A zase v té době, víš, nechá v tom nějaký peníze. Takhle, v té době tím myslím, že tenkrát to bylo drahý. Já si pamatuju třeba, teď mu úplně odbočím, když jsem si koupil prvního skejta jako novýho, tak to byl Kerin Campbell pro model City Stars za 3120 Kč ze skety, kámo, kde, která, no, která byla, vole, ještě v Holešovicích dole, nebo jak se to jmenovalo, sketa, možná, myslím, no, to na Florenci byla, ne? No, ale to byla potom až, aha. Ona byla sketa. Na třech, Holešovice, já dvou místa, jenom jako na Florenci, Florence. No. No, no, no. No, a já jsem vlastně, jo, tak mám vlastně dobrou story s tím, ze sketou na tom, na letní potom. Tam si koupil tracky. Zlomil jsem jich asi 14. A každý den jsem chodil reklamovat. A furt mi dával nový? Furt mi dával nový. Kamil? Ne, tam byl ještě někdo, to právě dělal jednu dobu. Ale myslím, že tam byl i Kamil. Ale ještě někdo. No tak Kamil, Kamil byl majitel? Nebo no to... a já mám nevím, že mu tam dělal nějaký klub. Já tam vždycky přišel a říkám, hele, a on jo, tak jsem odmontoval, dal mi nový. A já jsem třeba už měl tam ten track třeba 5 dní jako jetej. A on mi dal zase novej, takže ty silomolky úplně tuhý. A já jsem za 3 dny přišel znova. Znova prostě. A takhle třeba v měsíci jsem jich zlomil fakt asi 15 nebo kolik. Prostě... Jsi si do toho moc jako dupal, no, ty. Ne, prostě to byly, vole, ošmelený tracky, který vzal do skety, aby jste někdo koupil. A... nevěděl, Harry že King, si pro ně bude chodit takový profík jako ty. A ty no dobře, teda... takže Kerin Campbell za 3100 pade. Tak. A to dneska stojí 2 komplet. No a to je přesně ono. Proto říkám, že třeba když ten kom jako udělal, že tady vezme kolečka, víš, že do toho dá svoje prachy nemálo, tak to není úplně no, sranda, jasný, jako no. Víš. Takže... Písničky. Hele, teď ne písničky, kam. Sam teď... Tady jenom chtěl ukázat. Aha, tak se tak mi potom ukážeš, jo? Ta je ta. Super. To je dobrá. Sice ji neslyším, ale je dobrá. Ta je dobrá, no. On strašně rád zpívá, tancuje. A chodí do nějaký lidový školy umění nebo něco? Zaplať bambu, ne. Já chci, aby dělal. Já chci, aby jako sportoval nebo takhle. Jo, takhle, tam, no, ty jsi to řekl tak jako hezky, že rád zpívá. A jo, to jo, jako, a má třeba, to má asi po přítelkyni, jako tady to tancování a ten zvuk a to, že to... A tak ty ses taky natancoval v životě, chlapče. Ty vole, jsem nikdy, kámo, nebyl. Tak nebyl jsi ta ne, taneční typ, jako to byl třeba Martin Pek, jako ten ale kámo, počkej, já ti jo, něco, počkej, on, jo, já vlastně, ti něco řeknu, já ti něco řeknu, pardon. Co pak? Ono to nejde pustit, nejde to připojit. Tak si ho připoj. A já mu jenom připojit. Sorry, já mu jenom připojím Wi-Finu, ať si může pouštět tady. A Martin třeba jako, ty ve, tak tady to je nejvíc, jako. Víš, jak byl když jako Xbox 360? No, nevím to označení, ale vím, že no, byl tak Xbox. Prostě, tak na tom byla taková ta kamera, nebo jak se hra mohl si hrát hry, jako že tě ho snímal. Martin, jsem s ním bydlel tenka, on na tom měl tancování. A on normálně jako tancoval. A ty mi, když jsme pak přišli na Mejdan, on to zní jako, haha, ty jsme přišli na Mejdan, Martin začal tancovat. A to i my, jako jsme čuměli úplně, tak to si dáš, brdel. Úplně tak ty tancuješ nejlíp, prostě víš, a normálně, a no mé místo toho takový to, ty si tancuješ doma tady, tak najednou přijde na mejda, koukáš a říkáš, tak já prostě se nezvedám, protože právě to úplně zavražil. Prostě víš, no mě prostě... Jakože fakt šlo poznat, že tancuje dobře? Jo, no tancovat, no jít jako... Jakože se nějak hýbeš do... Ne, tak prostě... Tak, na Mejdanu myslím teda. No jasně, tak ne... To není jako taneční, že jo, ale taková to prostě, když na diskošku jsme chodili, víš co, nejdeš na rap, na rapovém koncertě děláš to. Tohle. A tak, asi jsi nejlepší a dělají to všichni prostě. Ale jako Martin to zabíjel úplně nejvíce, jako to největší jako props, ty vole. Takže taneční, takže ty nesměl, byl tanečník, Martin byl tanečník. A je, tanečník. Každopádně teda tím, že kom dělal takhle to Soho Wheels, tak říkáš, no. Jako, že teda respekt, že v té době... Že to dal dohromady a dal dohromady super tým, že jo, tam byl vlastně Adam Lukáš, Nikolas, Arno. Táda Pavlí, Honza Dušek. Ty, přesně tak. To jako krmil takhle velký jo. Tým. Jo. Lidi, jako hele, tam názor. A já ti řeknu, Honza Dušek, to je třeba... Ten byl největší na skejtu zabiják. Kámo. Víš takový ten pocit, když je demo Plan B nastavení. Ty tam přijdeš a můžeš být like a přesně víš, kdo je ten profík. Jo, že oni prostě, když dělají ty triky, tak to prostě vypadá jinak. Když ti Gustavo udělá VAR, tak to vypadá jinak, než ten VAR udělám já, nebo Kuba, nebo ten, ty. Ten pohyb toho těla, tak, přesně říká, tak, jsem prostě, přesně jako kdyby se na tom narodil. Prostě. Přesně tak.
tak jsou dva lidi v Čechách, který tady, já jsem měl z nich ten pocit. Jeden je Honza Dušek, kámo. A viděl jsem, já jsem viděl poprý skejtovat a to vidím úplně živě dneska. Tam byla taková černá lavička jako do kopce. Ona to byla lavička s railem prostřed. A oni dali vlastně do kopce a Freddy dá tam switch, to 27. Si říkám, ty krau, kdo to je? A to jsem ho poprý životě viděl. A on ještě hrál hokej, takže on byl jako takový veliký, sílu měl, takže to právě ten na tom skateu to měl jako tu odezvu, víš? Že to není takový to se plácání a to... Ty Fred tam dělá switch, to 2-7, já na to koukám. Říkám, a normálně, on, já jsem z ním měl ten pocit jako, jak z toho profíka ten styl. A pak Horv klasicky. Jo, to řekne to, nebo takhle, já nechci říct úplně klasicky. On každý řekne, jasně Horv tady to, ale jako Horv má svaký hromadu píle, dřiny tady to. Ten má prostě, když to řeknu, měl štěstí, že měl takovýhle jako přirozený styl. Jo, a právě když on byl na tom svým vrcholu, vždycky přijel na letní, udělal třeba var, ty na to koukáš, říkáš si, to je přesně, když přijedou kluci prostě tady profíci z Ameriky, vole, víš, na demo nějaký, jako koukáš na ně. Takže já nechci jako říct klasicky Horv. Prostě Horv klobouk dolů, jako, že jo, ten taky toho má prostě hromadu za sebou, jako tady to taky prostě píle strašná, jako každý skejťák ve finále může být lepší, horší. Pak se váš na Ryša, že jo, samozřejmě ten má, ten styl třeba není úplně tak daleko, ale taky dělá bomby prostě. Akorát mě prostě nebaví dneska, jak, když se nebaví, jak je Instagram a tady to, ono to je hrozně omílaný téma, tak mě na tom nebaví, že vlastně ty triky, co ty tam vidíš, tak bejvali třeba jako last triky v pártech. Že a oni jdou serky. Ano, a oni si prostě natočí serku, která je úplná bomba. A říkáš si úplně, ty tady to schovejte si to, udělejte pár nějaký, nebo víš, jak to myslím. A přitom ty kluky znáš a víš, že to úplně jako nepřebijou. Víš, jak to myslím, že tu serku, nebo trik nějaký. Tady to jsem měl třeba kámoše v Kanadě, když jsem byl. Fred udělal 5 z 25 na railu, na stadionu. A dal si to na Facebook. Protože tam to má úplně jiný hodnoty, že jo? Tady to, a tu Kanadu asi pak ještě proberem tam tak, byl jaký docela dobrý obdobíčko pro mě, co se skateu týče. Takže rail 25. No. A já to najdu někde. Fejsáč, jo? No. A dal si to prostě, jestli já nemyslím jako profilovku, nebo to, já na něj koukám úplně. Já na něj koukám, říkám, ty jsi úplně zbláznil. To není prostě normální. Takže to, pardon. No každopádně takhle vlastně v téhle době toho vlastně jako Soho Wheels, toho I Like-u, tak samozřejmě už to nebyla ta éra toho punku, že jo, dávno. To nebyla, už... protože samozřejmě člověk už pak jezdil závody, že jo, tady to. Jsi byl právě si... jako hodně závody. Já jsem byl hodně závody, já jsem hodně skateparkovej, protože mě prostě nešly jako ta technika. Mě pak šla jako, pak třeba v tom skateparku mě bavilo lítat, že jo. Ono jako třeba úplný začátky na Stalinu, tak já jsem vlastně strávil strašně dlouhou dobu dole na Stalinu a dělal jsem to. Já si třeba pamatuju Pašíka, úplně malinkýho. Ten mi furt nabízel ségru, jeho, ať s ní chodím. Jo. Já si pamatuju Pašíka, když mi říká, já bych chtěl jednu jezdit tak dobře jako ty, bum, 5 let na to, Frej, no, kikru, že víš, ale to byl fakt úplně mrňousek, jako to byl úplně malinký kluk. A my jsme třeba dělali, mně totiž nešly flipy, strašně dlouho. Já jsem měl olí a fronce, ale to olí. A my se třeba dělali, jsme postavili skočku, jsme vyrvali ty, že jo, samozřejmě schody. Postavili jsem celý den lítal. Celý den jsem lítal do dálky, do vejšky a popelnice a na sebe popelnice a pak už to mělo dva. A to jsem jako lítal fakt, jako tak docela magory, jako když to... Když ty jsi za sebou i skákal ty schody, ne? Ty desítky nějak? Nebo ne? Jo, nolí jsi tam udělal, ne? Udělal jsem nolí tenkrát. Nolí. No, udělal jsem nolí, jsem vlastně poprvé do tom, co udělal na nolí. To byla hrozná bomba. No a pak vidíš Jirku Hromka, jak tam letí v nohadru, nebo co tam udělal. Prostě, no, jako všechno, taky, všechny, všechno, že jo? No jasně. Nikolás, ale tenkrát prostě... Udělal novar, ne? Novar, no. Ale to bych zkusil spíš než to nolí. Nolí je nejhorší. A pak určitě tě viděl ten Decenzo, že jo? A pak ho udělal z Eltora, protože jako vy dva jste byli úplná kopie, jako vizáží. To se mi stávalo, to byla ta doba. A oba dva jste udělali jakoby nolí z něčeho, co bylo na tu dobu absolutní. Jako, že já si pamatuju, tenkrát vlastně to byla doba, kdy Kšeltovka, další vlasy a nějak už jsem začal jako jezdit takhle závody i jinde. A Winter si mi vždycky dal prdel, že jo, říká, to mi třeba, to je s ním fail v Americe, že jo, jak mi poslal třeba jeho video, že jsem někde na streetu a říká, hele, vole, brácha, že jo, tady to. A já si pamatuju tenkrát, jak je mystik nějaký. A já jsem to ale nechtěl vypadat jako on. To je největší paradox. Já jsem prostě, mě to... Víš, tak máš to... takový ksichtík, no. Jako on. Díky. On je jako víš... Já ti něco řeknu, víš, jak je, měl profil v Globu?
teda za Glob, že Glob, něco, já si nepamatuju to jméno. Uh-huh. Tak já, když jsem to ukázal mámě, mý, tak ona si myslela, že jsem to já. Normálně, a to bylo tak bylo máma, ústí, to už je, no. Takže to, takže. To by hodně podobné. No. A. Ne, písničky jako nemůžem pouštět. Tak to je, jak já ve 4 ráno, taky si chci pouštět písničky, ale nemůžu, že všichni spí, že jo. No každopádně tím chci říct, že stojím takhle, jsem na Mystiku tady, že jo, a jsem na Mystiku a stojím a dole stojí letý se ještě tenkrát chodila s Braulio Sagasem. Jo, a my jsme se nějak znali, ani jestli to bylo z Lotyska nebo odkud, nebo už jako z Mystiku a to. A ona nějak za mnou přišla a říká mi, já myslím, že to je Decenzo. Ale od kdy on jezdí za DVS a za Matix, jo, tenkrát. Prostě si mě normálně jako spletla, tak to tak jsme, ha, strašná sranda, že jo, tady to. Takže jako jo, v chvilku jsem vypadal jako on, i mamka mi to jako snědla. Mamka si to myslela. Jo, i mamka si to myslela. Ale teď jste, už nejste si tak podobný, bych řekl. No teď už určitě jako, ne. Ne, to byla jako, to byla jenom taková dobička. Jako. Ale jako já jsem nikdy nechtěl vypadat jako on. Nikdy. To bylo spíš náhoda. Jako Ali. Já chtěl vypadat. Ne, já jsem nikdy jako nechtěl, nebo jako měl jsem nějaký vzor. Tam to bylo spíš tak jako o stylu a o oblečení, než jako vypadat vyloženě. Tak jako jasně, že se neupravuješ ksicht, no, abys vypadal jako on, ale jako hadry a styl. Tam toho bylo hrozně moc, že jo? To byla vlastně éra třeba i Apple Yard, že jo? To byl třeba Martin, tak těch úplně udělal, když jezdil za sirku. Jako Apple chtěli vypadat všichni, že jo? Protože já jsem s Martinem, že jo, samozřejmě začal. S Martinem a s Vemim. Jo, to byly takový, to bylo hodně. S Martinem jsem se seznámil, to taky byla příhoda, on za mnou přijel na Štvanici. A něco mi říká. Čau Taško, a ty na něj čau Taško? Ne, tak Taško mi neřekl, Tašku vysvětlím pak, ale něco mi řekl a já na něj koukám, úplně nějaký nesmysl. A on říká, poznám k redakce, nejsem teplej a odjel pryč. A úplně, cože, no takhle. A od jako, že tě prohrám a poznám k redakce, nejsem přesně, gay. Ne, něco mi řekl, ale úplně, ale jako do dneška, když se na to zeptáš, tak on ti ho řekne. Ta líbačka, jak tam proběhla. No, mé líbačka, než jsem teplej. Ne, ale z tohohle nastříhám super matroš. Tak to je super. Můžu poprosit ještě vodu? A můžu poprosit ještě Birel? Děkuju. No, takže takhle jste se seznámili s Martinem, že jste si jako řekli, že nejste jako teplý a šli jste spolu bydlet, jo? Dobře. No, tak to bylo, že tam bylo hodně toho. Já jsem s Martinem taky bydlel 2 roky nebo jak dlouho. Se možná vystřídal tebe, ne? To je dost možný. Že ty si pochopil, že ta poznámka redakce je blbost, ty se odstěhoval. Já jsem říkal, musím to jít zkontrolovat, jestli to taky. Tak jo, no. No a tak nám teda vysvětli ty tašky. No, hele, vysvětli nám tašky. Martina, tak tašky, tady měli hele, Martina, který říkal, že jako... Že to vzniklo ve Strašnicích. Vzniklo to ve Strašnicích samozřejmě. Od té doby se s ním ta taška bráchu, táhne jo, docela dlouho. Protože Mates, ten je na tohle úplně geniální. Tomu řekneš cokoliv, jakkoliv, že se jak jmenuješ a... Jako můj brácha mě třeba nikdy neosloví jako jménem nebo brácho. Vždycky mi řekne třeba čau homonyme, nebo čau Taško. Jo, jo, prostě. Čau Azerbajčánče, nebo je takový úplně nesmysl. Rinčíři. Hele, my se známe s Matesem 20 let už to je teďko. Matese, můj brácho, my... zdravíme jo. Tě tam do těch lesů. Hájů. To je, on mi snad nikdy neřekl Marku. Jako. Normálně bych zatrhl ruku do hodin. Jo, teď on ne, nikdy neosloví nikoho jménem. Ne, prostě. Jako, i těm svým dětem asi říká. Když se třeba to, jako já ho mám uloženýho ve svém telefonu jako Marek Štefan, že? Takže ale jako... A jak tam má on? Bezubej cyká, myslím. ale víš se sranda, když třeba jsem v práci a teď máme meeting nebo něco a já mám položený telefon a někdo mi a volá mi Mates a on se objeví Marek Štefan a někdo udělá hled, někdo... Voláš si. No, prostě, jako, víš, normálně vypadá, že to nejsem já, prostě makám za někoho jiného. Takže to, takže... No ale taška ta vznikla tak, ty pamatuješ si Zbyška? No, samozřejmě. No, tak Zbyšek je Strašnic, ikona strašnická. Tak my jsme to vždycky otáčeli ty jména, že jo? A nějak prostě ze Zbyška, když to otočí, jak je to vlastně shitbag, že jo? Takže no, jsme, takže prostě shitbag, ale to je prostě taška plná hoven. Ale on se Bajovi nevěnal Zbyšek, že jo? Tak to zas nevím já. No on se nemenal Zbyšek, tomu jste dali jenom... Takže to už bylo to, jo? On se jmenuje Michal?
Nebo... No když otočíš Michal, to je Zbyšek, že? Když otočíš Zbyšek, tak je to shit taška. Protože Zbyšek, shitbag, taška, no. Takhle to vzniklo celý a tam toho vzniklo hrozně moc. Jako. Jo, tak jako... Tam přezdívky jako... to je netané. Stačí se na člověka podívat na jeho pohyby nebo něco a hned má přezdívku, ty. Jako to, a to je s tvým bráchou, jako to je... Co bychom si sem tvýho bráchu někdy vzali? Ten by ani náhodou nepřijel, podle mě. Jako. Já ho donutím, jako. A to by, já si že byste tady byli vy dva jako dohromady, jo, ale tyve, to brácha rozhodně nejvol... určitě nechci vzpomínat na to, na jeho sponzorovaný léta na skateu, ty vole. Tyve, ale ty jako... měl za nic všechno. Tyve, ale trik, ty jo, 3-6 flip, late flip, ty jo. No, tak jasně. Ty, ale já si třeba pamatuju, že jsme se takhle bavili s ním, já nevím, jestli to nemůžu prozradit, ale prozradím to, co by ne. Ty, on třeba šel že, ke sponzorovi a že, oni měli ty... Já bych to neprozrazoval, kámo. Normálně to řeknu všechno, ty mi to úplně jedno, až ho zavřou. Dobře. Prešel do toho. Že jo. Já nevím, za co to jezdil, za Adio, a on tam šel třeba pro boty a vzal 2,42, 1,46, 2,40. Protože si kámoši objednali, víš? Protože si kámoši objednali a prej. No mě se líp skáčou schodiště větší. Takže ale na techniku si rád vezmu o 4 čísla menší. Přesně tak. Aby ten ský. No jasně, tak sponsoring, že jo. Jo, tak ale s Adio, ty ve, to byly žíně, ty vole. Ty jsi taky jezdil za Adio, ne? Ne, zaplať pámu, ty ve. Já jsem jenom DVS? Já jsem jezdil jenom jako za Jerryho. Jerry, jasně. A já ti řeknu, já jsem nikdy... A za X-Ray jsi jezdil? Tak mám se dostat k tomu, jak vůbec jsem se dostal ke sponzoringu. No ale tak tam, no. My už teďka možná v té hlavní části to máme takový jako to. Vidíš, hodíka je za náma. To už takhle uteklo. No, ale letí to jak satán. Tak pojďme dát teda poslední jakoby takhle téma. Tak jo. A to bych dal právě, jak ses jako dostal takhle k těm sponzorům a tím to vlastně uzavřeme a potom si dáme ještě teda bonusovou část. Dobře. A tam už tě nebudeme šetřit. Odejdu. jak já jsem se dostal ke sponsoringu? To začalo takhle. Já jsem vlastně, když jsem byl nějakým způsobem jakoby přežraný Stalina, tak jsem se dostal, že jo, nebo když tak řeknu, dostal jsem se na Štvanici, že jo, jednoho dne najednou a najednou přijdeš na Štvanici a tam prostě v ohromný bang. A mě to strašně chytlo, že jo. Že najednou to lítání, olíček, tady to, nebo takhle sjet to vůbec, že jo, tady to. No a pak mě to chytlo a přijel jsem za tátu a říkám, tátu, oni tam prodávají prostě permici na rok, že jo. Jinak tam stojí řekl, vade. Že tam prodávají per. Byty. Taky. Taky čeština. Takže ti tak koupil permanentku, jo? No, jednou, že jo, tě, protože já se neměl vůbec podporu, že jo. Jako otávte. Se rodiče rozvedli, že já jsem byl u mámy a pak jsem nějak šel v 15 k tátovi a nějak prostě jsem ho ukecal, nebo jestli jsem se na to viděl, že jsem chodil na brigády. Kolik stála permanentka na škole? Myslím, že 2,5 tisíce nebo 3. Na rok? Hmm. A teď já jsem to samozřejmě viděl, že 2,5 děle no 50. A musíš tam prostě chodit, vole, aby se ti to vyplatilo, víš? Takže, no a já jsem začal chodit každý den a začal mi to hrozně bavit. Jak do fitka? Jak do fitka. Do kterého nechodíš? Tak, přesně tak. No, tam se chodil fakt furt. A na té Štvanici bylo jako v vozovkách jednoduchý se zlepšovat. Nebo víš, tam si viděl, tam najednou, tam si třeba udělal flip a najednou vidíš, jak na něj máš. Zrovna mi píše. Marek Štefan. No, promiň. Tak mě to začalo bavit, začal jsem tam furt jezdit. A jednoho dne přišel Láďa Čihák. Ty vole, co Čihák. Tady ten za mnou přišel, to byl první člověk, co mě oslovil kvůli sponzoringu ve Strašnicích, jestli nechci skateovat za X-Ray. A on byl srdcař. Byl. A neříkej mi, že to bylo podobný. Přišel za tebou Laco ve skateparku. No. No a řekl ti o X-Ray, ne? No on mi řekl, ať přijdu, vole, na, v Holešovicích, ne, veletržní. Ne, nad veletržní, že jo, takhle, jako jak je Park Hotel. No. Ať tam přijdu v tolik a to, a že se domluvíme jako na jakém sponsoringu, tak já úplně. Teď jsem to řekl tátovi doma, ten úplně, no jasně, tě tady nikdo, vole, debile. Ještě bude bonus. Jo. Vlastně z tu bábovku. Tvrdý fotr. A tak jsem tam, tak táte, že
debil, tě tady, vole, víš, někdo lakuje prostě tady to. Tě úplně. Já tam přišel, že jo, tam šíša samozřejmě, šíša to prostě starý panka, že jo, kalba, když to řekl v tu dobu prostě, tak si tady vem, jakou máš velikost, tak narval mi věci, tenkrát, prostě fakt třeba za 20, jako. To znamená, že odcházel s věcma úplně igelitky, tady to. Absolutní bomba. No a to jsem ještě nejezdil za lakej nic, to jako Jerry tam po mně jako ani neštěknu. A přijdu domů, že jo, s těma taškama, tak táta ten, teď ten táta mi říkal, přišel za mnou frér s kamerou, že jo, tak táta ten v to viděl rychlý prachy, jo. Je víš co, druhý den přijde si gelitkama s věcma, prostě víš co, tady, takže, kdo tě na té ulici, jo, co to bylo za fréra s kamerou. Ty krávo, táta, to asi věděl. No a najednou, a vlastně od té doby, protože já jsem neměl vůbec podporu. Ne, že ten skýr prostě neměl rád, ale byl takový, to si na chleba nenamažeš. A to měli všichni. A pak najednou přijdeš domů, něco doneseš. A najednou jako zjistil, že teda, když tě teda oblíkají, takže já jsem... Tě mohli i krmit. No, tak tady to bylo třeba, to mohlo být 17, 18, něco takového. To se chodil do školy, že jo, samozřejmě peníze, já jsem vlastně státu chodil vždycky na brigády, on dělal malíře, tak když jsem chtěl, nebo když jsem chtěl skate nebo něco, tak pojď na brigádu, vydělej si a pak si můžeš koupit skate, takže to nebyla podpora jako tati, mami, dej mi tady penízky a jdem do skate shopu, že jo. A no nic, přijdu tam čel do toho X-ray, tam jsem dostal věci a nějak prostě jsem jezdil za X-ray, udělala se nějaká reklama, dvě fotky a ani nevím. Jo, a pak se jelo na tour do Maďarska. Ta byl Matěj Nývold. Máte si Nývold? No jasně. To byl zabiják. Tam byla na foce. Kde je na foce? Ten nahatej. No. To byl teda by the way na skateu, co si ho pamatuju, strašný zabiják. Jako to byl, on přišel na Letnou jednou za X, ale ten kick from five, tady no. To, a pak najednou skákal z té 3-metrový jízdy dole. No. Víš, že on nebo, byl technický. Nebo i... naštváně si pamatuju na mistráku, tak dělal na té obří bedně, co se tam postavil, tak tam dělal jaký switchback five a takovýhle úplně jako nesmysly. No, pojdej. Takže si začal jezdit za X-ray. Jo, píš, kámo, kouka. Ten čert. A nechceš nějaký poznat redakce, tyjo? No čert, hej, co čerta pozvat? To by bylo... Cikra. To by bylo jako úleťáci. Ivan Čaj, tyjo, a mladým Ríšou, tyjo. A kde je vedle Ivana? Karloc. Jenom pro diváky, tady máme pověšený obrázek starou reklamu X-Kates, na který jsou vlastně... Tomáš Karelc, Matěj Nývlt, Ivan Táj. To torba dole. Nebo to je torba. Torba. Ta torba byla taky zabiják. To je jako, sorry, torba, ten, co dokázal no předvíst. Jako, on jezdí furt. Jo, furt. Já jsem ho viděl naposled, jak... Warfront board dělal furt, jo, ve strašnici na tom railu. Já ho viděl naposled, jak za covidu si jim dělali rozhovor do televize. Tak to bylo nejvíc. Nebo nadspanej. Jo, hodě. Moj, mám pět Plzní a pak Radku. Tady točí kozla. To bylo v období covidu. A oni odevřeli na týden hospody. A zároveň se hrál hokej. A oni něco, co hokej a to. A on, mě ten hokej nezajímá. Já jsem tady kvůli tomu pivečku. Nebo něco takového. A on byl zabiják taky. Ten vždycky přijel úplně skrytý a najednou backside double kinovo do schodu a tady to úplně. Zabijat. Byl dobrý, no. Takže jste jeli na tu tour. Jo, a jeli jsme teda na tu tour a Jerry mi říká nějak, že mi dá boty, protože se jede na tour jako X-Ray, Lakaj, že jo, tam byl Komár, DVS a tady ty. Tak kdo všechno tam byl? No, ona to byla tour. To Komár byla... je určitě Papuánec, no, ne? No, ne Papuánec, ne, já jsem se opadal na tu fotku, to už je fakt dlouho. To mi bylo 18 a my jsme tam furt kalili. Si pamatuju, že jsme přijeli do Maďarska a měl třeba týden řidičák. Jindra Fensel. Ten jezdil za Lakaj. Nezdil za Lakaj. Já vím, nevím, jestli tam byla, to fakt nespoň. No to je, takhle stále, že tam byly jak teda X-Ray, jako no, tak jak tam byly distribuci jako celý, no. To, že jeden kancel prostě takhle, tak mi dal boty nějaký samolepky a prostě jako, že jezdí za Lakaj a to. Tak takhle jako vzniknul ten Lakaj. A to byla taky tour. No, tak. Třeba ráno vstali, šíša, že s Jerrym hned, kalby, tohle, tamhle, my tam byli ty střiky, že jo, viní, no. A třeba se stali v 10 a ve 12 už prostě, že jo, každý v sobě x střiku a šíša říká. X-ray střiku. X-ray střiku, no. A šíša říká, jedem. A všichni nalitý, že jo. A on říká, kolik jsi měl? A říkám, 3. Řídíš. Měl jsi jich nejmíň, byl jsi takový náklíti a to. A já týden řidič, jak úplně vyklepaný. Říkám, já se bojím, že jo. No a to bylo to, že tam byla taková písnička od Bushwick byla.
Do Wanna Die, nebo jak se to jmenovalo. A to... Tady já to radši nebudu říkat, co tam se dělo. Já si to pamatuju jak jako letmo, ale vím, že tam prostě hradba lidí nás tam chce zabít a šíša, že je zbijař ve to, ale die, motherfucker, die. Takhle prostě na všechny tam a Jerry ho táhne, nebo naopak prostě to bylo no, úplně strop. Pak jsme spali, vždycky jsme přijeli jakože hotel nějaký, pak jsme spali na parku, ještě žádný hotel. No jestli, to. Prostě punk. No. Jak má být. Já tam jsem hodil jednu z nejhorších držek vlastně v Bratislavě cestou tam. Jsme jeli Praha, v Bratislavě pauza a tam je jaká ta tržnice. Mm-hmm. Žlutej rail jo. A 14 z druhé strany. A já že skočím ty 14. No. To takhle začínat tour, to je dobrý. Jo, to bylo na to super nápad. První dva pokusy, vodko, třetí pokus se rozjíždím, odrážím se a při odrazu byla kachlička vystoupla. A mě to seklo a já mě hodil placáka. Ne. Jo. Takhle celý loket. Je to natočený někde? Ne, tady to není. Nikdo to fotil. Jsi to zkoušel jen tak, jo? No. Měl jsem sekačky toho, jak jsem spat, ale jenom od kopu, že vlastně ve finále z toho nic nevzniklo, jenom jako tady to, protože jako hezká fotka, ale nevrátil jsem to. Ale byl jsem úplně rozbitý, kam. To jsem se fakt zničil. Když se přijede nákladák, co? Ty krava, byl úplně hlavně zmejili, že jo, do toho Maďarska, já úplně v strupy všude, tady to na to, dezinfekce nějaká to vůbec, se divím, že nemám žloutenku, ale nějakou, no to byl nářez, jako. No takže jako lakaj vzniknul, takže se jede na tour, tady máš samolepku, boty a tím to hasne. Hmm. A no a pak samolepku. se v tom nějak pokračovalo a za to vlastně ještě za DVS a tady to bylo celý v jedno, tak jezdil, že ještě Zápraška, Pavlačič a tady. A ty to tam vybírali ve velkým, že jo. Já byl vždycky jako vej, vole, takhle. Nemůžeš srovnávat zase mě se Záprašným a s Pavlačičem. Ty byly úplně jinde už tenkrát. Jo, já jsem byl takový flutek, který si, a já jsem byl vděčný za to, co jsem dostal. Já jsem třeba nikdy nic neprodal. Jo, já jsem byl jediný skyťák, který nikdy se prostě vždycky buď dal, i když to bylo nový, tak jsem to dal, protože já jsem dostal podporu. Já jsem byl takový možná i blbý. A co jsem sám neměl peníze, víš, jak to myslím, že každý vole to střílel tady tohle. Já jsem dostal od tebe boty. Jo? Prodal jsem ti nebo ne? Ne. Nešlo o to, že byly nový, nebo to byly, že si nějak lehce oskejtoval, ale. Já měl hrozně moc štvery, nebo prostě kam já jsem patery, strašně vděčný. Já bych Jerryho chtěl vidět v nějakém podcastu, jak on tady to celý dělal, protože já jsem mu strašně vděčný. Hmm. Jako Jerry byl takovej můj, vole, skateový táta, jako. Když to řeknu blbě. Já jsem tam, my jsme nikdy si nevytvořili tak, že on by přišel, čau Máro, tohle tam, a já jsem ho strašně respektoval, jsem vždycky přišel, můžu si vzít, jasně. Žádný, vole, jsem tam napsal do sešitu, běž si vzít tamhle, a tak já přišel, můžu tady, vem si, jdi prostě tady to. Já měl třeba 50 párů bod na rokám. Já jsem vzorkovou nohu, a mu to bylo úplně jedno. Víš, nějaký byly horší, no. Nějaký lepší a to. Devítky. No, takže to bylo to, že já jsem se nutil, aby mi nevyrostla noha, že jo. Takže já furt nosil vzorky, i když mě třeba tlačili, tak já jsem pak vlastně zjistil, že když tu botu vezmeš a úplně jich zmuchláš a 5 minut budeš muchlat, tak ona si třeba půl číslo roztáhne. Nikdo trával do mikrovlnka, ale ty měl třeba ty železný. Ale já měl 10 a kupoval jsem si vzorky u Jerryho to přežiju, prostě roztáhnu tu nohu. No, takže jako Jerry, co pro mě, nebo celý ten tým jako z Red Frogu, co všechno jako pro mě udělal, šíša, vole, tady to. Já jsem za to hrozně vděčný, kam jsem od nich dostal takových věcí a na zpátek se mi nedal nic, ty vole, víš, umístění na závodech jako svým způsobem, vole, tady to, ale jako dostal jsem to úplně hromadu a jako fakt mega dík. Vole Red Frogu celým všem. Jako. A vlastně ty celou tu dobu si s nima šel? Celou dobu. Vlastně si neměl jinýho sponzora? Ne, tam byla, tam vlastně, co se stalo? Tam byla taková krize jednu dobu, kdy on vyházel celý tým. Jo, prostě nějak nebyly peníze, nějaký 2 sezóny nebo něco a prostě nebyl sponzor. A ono to taky, to je jedno, prostě to nebudu říkat, to je to. Prostě zrušil se tým. Jo? Asi nebyly peníze a tady to. A on mi jednoho dne zavolal, že... Nebo já jsem mu zavolal... Ne, prdle, já jsem mu zavolal, jestli bych si mohl koupit boty. Protože mu říkal, jako když si budu chtít koupit, takže mi to je prodá. Třeba. Protože ono to takhle, ono to bylo, že mi dal třeba 15 párů bot a pak mi řekl, co si vezmu navíc, takže mi ty vzorky dá třeba za 5 kilo. Ale já jestli jsem mu to 5 kilo dal dvakrát. Za celý rok, teda za celou dobu a nikdy po mně nic nechtěl. Víš, že vždycky šel, jo, tak to je jedno, vem si to prostě takhle. No a zavolal jsem mu, jestli bych si nemohl koupit boty. Tak jsem tam přišel, ty boty jsem si teda nekoupil, protože mi je dal a pak mi sám říká, hele, když jako budeš chtít, tak můžeš ještě jako přijít. Jo, a já jsem pak chodil a já jsem to snad dokonce ani neměl psát na závodech. Nebo něco takového. Teď nechci úplně říkat nesmysly a nejsem si jistý. Ale myslím, že ano, co pak bloučku?
To mě už ty tvý keci nebaví, jdeme domů. Pardon. Takže já to dopovídám, jo, jenom. A takže já jsem takhle prostě dostával ty boty a pak najednou jednoho dne mi se zavolal a říká, hele, zase je to oficiální a v tom týmu jsi jenom ty a ještě, víš, koho sponzoroval? Karolínu Dinibyl, nebo jak se jmenoval, Karolína Dinibyl. Jo. To mě hrozně bavila, vole, taková punkerka správná, vole, takhle mě nebaví prostě ženský skateboarding žádný, prostě ženská a skateboarding, nevím, je to prostě, já to nedocením, i když vidíš dneska ty mladý holky, já to prostě mě to je jako, já se na to ani nedívám, jo, i kdyby ta holka udělala cokoliv, tak mě ho nenatchne, jako když to udělá frér prostě, víš, jak to myslím, ty se koukám na ten skate a ne na to, vole, jezdí v legínách, v podprsence, vole, letíš a prostě mě to nebaví, víš, takže to, ale ta Karolina mě bavila, jo, ona byla nějaký z Německa snad, nebo odkud, že jo, a ona byla taková správná prostě punkerka, vole, to měla prostě na salámu celý, byla dobrá, no, a ta dostávala, a to jsme snad byli jediní dva takhle, co dostávali ty věci a pak jestli někoho ještě nabrali, já nevím. No a vlastně já jsem pak ještě dostal Matix. Jo, oblečení. A to bylo, tyjo, to tenkrát já jsem něco Winter snad přišel s vehiklem nebo co. Jenom nějakou jako podporu. Nebo jsem se ho ptal, protože já jsem neměl hadry, já jsem měl boty tohle, ale nebral jsem si hadry, protože ty byly jako drahý a nebyly jako vzorkový, víš, tady to. Takže já jsem ty si ani nechal. takže já jsem jako scháněl spíš něco, protože pak když jako jezdíš furt a chceš pro ty sponzor, teď to znáte, bude, trháš, ty se vezmeš tričko, roztrháš, rozpadáš ze schodů tohle nebo cokoliv. A chceš, aby ti to slušelo, že jo. A já nějak něco říkám Jerrymu. On říká, vůbec, tady žádnej, vole, vehikl, tady Matix, tady jsem trička, tohle tam. A začal jsem dostávat jako věci, že jo, a jsem dal jako DVS, tady to. A to vlastně z Lakaj se pak změnilo na DVS, pak jsem zpátky za Lakaj, takže to já jsem jako pendloval takhle, ale furt v jedné distribuci. V jedné distribuci, takže to bylo. A bylo to super, no, jako říká, jsem si nestěžoval jako vůbec na nic. Jerry vždycky jako pro mě udělal úplně maximum. A tohle druhý sponzorovaný období skončilo jak? Když už si sám uznal, že jako se tomu nechceš věnovat. No počkej, tam totiž pak byla ta pauza, nebo období, kdy ty jsi jako odletěl do Kanady, že jo? Jo, no to ale bylo. Ale já bych právě možná to takhle jako uzavřel tady tím, jakoby, jak se teda k těm sponzorům dostal, jaký ty sponzory jsi měl a ty jsi vlastně s nima byl prakticky, jakoby se nějak si nestřídal. No. A tyhle ty věci s tou Kanadou a kdy to vlastně skončilo, protože skončilo to si myslím jako relativně brzy, mohlo to klidně pokračovat, ale proč to bylo, tak to si řekneme právě v bonusové části na Hero. Takže jsme u konce takhle té hlavní části. My ti děkujeme, Máro, že jsi takhle dorazil i se samém. Chceš na závěr něco zkázat lidu? Nechci dát bábovku, jo. Tam máš svoji kameru, tak můžeš... Zkázat lidu, neplejtvejte časem, vole, protože já to vidím tady na prckovi. Jak rychle roste, pardon. Fakt neplejtvejte časem. To je jediné, co řeknu. Nic jiného. A naložte s tím, jak chcete. Já nebudu říkat motivační věci, ale neplejtvejte časem. Ten se před chvilkou narodil, přebaluje špleny dneska. Dneska už říká, co máš dělat. A dneska mi říká, že ho bolí sluchátka, která už je sluchátka. Takže děkujeme, že jste dokoukali tuhle hlavní část. Bylo to trošku takový jako uvolněnější, zase trošku jiný. Pokud se vám ta epizoda líbila, tak můžete ji podpořit lajkem, napsat nějaký koment, co vás zajímá třeba o Márovi. Pokud chcete vidět bonusovou část, která bude třeba i trošku peprnější, i když uvidíme, máme trošku omezené možnosti, ale pokud chcete vidět bonusovou epizodu a zároveň vidět vlastně i obecně epizody s předstihem nebo získat i třeba slevu v rámci AMB distribuce, která je partnerem podcastu Switch, tak se podívejte na herohero.co/podcast Switch, kde všechno najdete. Takže ještě jednou díky moc a vidíme se u další epizody. Čus. Řekni čus. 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 Ale já mám takovou zálibu, kdy se snažím lidsky šmelit to, co jde. Tam by byl spíš průser, kdyby tě třeba přistihli pracovat a nemáš ten work permit, který už se neměl, že jo? Průser se neříká. Tak já jsem zvolil taktiku toho, že ho to naučím už před školkou, aby věděl, co je špatné. Takže cigára tak. Je to část toho sebevědomí, který tě žene dopředu, to je daný, jo? Co si budem povědat, neskytuješ jenom pro sebe a nekoukáš doma na mobilu, jak si udělal hezky trik, víš co? To bylo na sedmičkách, jsem dělal front kick na Stalinu ze sedmi a jedu a teď někomu říkám, teď to cítím v kostech. A dělám front kick, hrana a jako noha mi zůstává na skateu a kotník se mi dotýká země. A teď nepřemýšlíš, jako co bude za rok, za dva, co
přemýšlíš, co bude, kam pojedeš příští den na závody, ale přemýšlíš, co budeš dělat za 10 let. A že tahle šance třeba už jako nemusí přijít, víš, ale ty větší cíle obnášejí větší obětování. Takhle to vidím já, jo, takže já si třeba odpustím hromadu věcí, které bych třeba strašně chtěl. Takže ty říkáš, ty jsi byl na vrcholu, ty jsi stoupal, ale v mých očích já jsem dělal furt to samý. Víš, jak to myslím, a já jsem najednou nevěděl kudy. Máma mě brala k pargotou, kde mě nutila dělat vylíčka normálně. No, už si mě to chyt. On je zase druhý extrém, jako no. To je prostě on miluje to rybaření stejně jako, ale přijde k vodě a zjistí, že má zlamaný pruty a takový. Jo, že prostě, nemá háčky. No, že ho chce nahodit, pak zjistí, no. Že nemá vlasec, prostě víš to. No, jasně. No, takže to je jiný pankáč. Taky to velký, ukaž tu rukou. No, přesně tak, ukaž nám to. To je třeba metr. Takhle bych chtěl říct, jo. No tak to je prostě takhle, já nevím, to je prostě takhle široká ryba. Já ti to ukážu na fotce. Můžu mít teda poslední otázku na tebe. Čau, tašky.